Hello, my name Dušan. Welcome to Czechies. We are going to TwitchCon in Amsterdam. It's gonna be very fun. Hello, everyone. I'm Alex from MADMONQ, and we are currently on our way to TwitchCon. Everyone's really excited and eating big sausages. Zdar, hele, musíme něco dodělat. Nemáme nic hotový. Everybody, we're next to Hanover. 5 hours in. We still have like something like 4 hours left. Everyone speaks Czech in the bus. I don't understand anything. Maybe it's Slovak. But to be honest, with my fellow English speakers, it's quite the same. You can't understand shit. Best day ever. A já zdravím I pana Michala Nogu, mého tátu, který se až dneska vrátil po 15 letech z té benzinky s těma cigárama a mlíkem. CzechCloud zajebal 2 roky starý mým, takže všetko je v poriadku. A ešte chvíľku, keď počkáte, vydržíte s nami na tomto kanále naladený, možno budete počuť aj práve autentické caže. Takže ja byť vami by som dal follow a bol by som aj veľmi rád, keby ste dali sub. Hlavne CzechCloudovi, doba je zlá, nešiel na Maltu. Cože? Hele, zatím překvapivě příjemná cesta. Je vědět, že to konečně organizuje někdo, kdo actually dělal nějakou akci předtím, takže příjemný. Zatím výborný. A já se docela těším na letošní TwitchCon, protože mě zajímá, co se tam vlastně chce jako přesně dít. Má to být prej 5x větší než Berlín, což je teda podle mě jako ultra blbost. No ale zajímá mě to a doufám, že tam chytím poky main. Musíme tam chytit poky. Dobrý večer, přátelé, ono je ale ráno. Stalo se to a byl jsem popletený a nevím, jak to napravit. A unesli ho jsem tady. Jsem tady zcela pro své vůle. Je to všechno v pořádku. Je to všechno v pořádku, moje vůle byla naplněna. Dobrý den. Já chci taky, ale... Musím vám to říct takhle jako nablízko. Nablízko, protože tady tohle to není úplně jednoduché zazoomovat a můj úhel je samozřejmě hezčí tento a nebudeme se bát. Náš autobus, jdu vám ukázat, jak se tady dobře máme. Ahoj, dobrý den, haló, alles gute, super, ja, danke dich, ahoj, a to je tak jako v kostce. Some news from an insider that doesn't speak Czech. It's getting worse and worse. They have started putting their music. It is not pleasant. It is boom, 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 boom. Cheap electro. It's getting worse and worse. I hope I'll see you by the time we come to Amsterdam and I will still be alive. So we are going to Amsterdam. We're super hungry and hopefully we're on time. Jsem tak vynervovaný, o tom nechci mluvit, ty vole moc jako. Co tam ty vole dělají? Ty vole nic tam... Ty vole, ona dělá pole dance. Ne, pojď sem. Ty vole. Bože. Je, MADMONQ stále lepší jako Red Bull. To vám povieme dnes na TwitchCone. Moje jméno je Oliver a chtěl bych říct, že cesta tady tímhle autobusem, který vám Flash nepochybně ukáže, Flash ukáže tenhle, byl prakticky živoucí pohroma. Něco, co by moje prababička, budíž jí země lehká, nazvala něčím jako je Sodoma Gomora. Protože v tom autobusu se děly věci. Bukake, gangbang, aziatky, bylo to tam všechno. We're trying to solve a logistics issue, whether we should first go to pick up a badge, or we should go to the hotel and check in. What do you think? It sucks. Ty jsi měl vyplý natáčení, tak jsi úplný ***, ty vole. Tak pozitivní, jako samozřejmě, jako výborná cesta. Vůbec jsem dneska nestával, vůbec ani 8 večer, teda ve 4 ráno, 7 ráno a vůbec ani 8 večer nestojí mi ve frontě, takže tak mi je super, hele. Jsem mega nadšenej, vůbec nemám v sobě asi 8, 7, 15 MADMONQů, ideál, prostě chill.
Hello, my name is Pavel, I come from Prague and Prague and Dins Toist. Hele, uběhlo to, jako kdyby to bylo 10 minut. Ty dal bych 3,5 hvězdiček. Super party. Já bych jenom rád dodal, že ona není moc zvyklá na dobrý věc. Takže to ne, not hard to impress. After only 11 hours and a half, we actually made it. We dropped the partners at the party, four partners, and we, plebs, small fox, are only going to the hotel. That looks amazing, such as the neighborhood. So everyone's excited and we're looking forward to meeting everyone at the TwitchCon.